Takže Smashing Conference, fantastická konference. Jo, já budu mluvit rychle, protože mám málo času, takže se omlouvám. Začal to Marcin Vichary, který teďka pracuje v medium.com, snad znáte. Marcin začal tu přednášku tím, že vlastně, nebo největší bod té přednášky bylo hledání perfektního podržení písma. Na webu nebo na počítači obecně nám vlastně na klávesnici chybí asi tak jako miliarda znaků, které jsou typograficky poměrně důležitý a který mají určitě svůj smysl. On strávil měsíc s tím, že ladil podtržení, protože to standardní je prostě nepoužitelný pro něj. Ladil ho 31 dní a pak přišel s tím, že to podtržení se nejlíp udělá, když to zkrátím, gradientem za textem, kolem kterého musíte schodit stín, aby se to nedotýkalo přímo toho stínu. Pak můžete si krásně hrát s barvama toho podtržení a s tím, jak vlastně působí s tím textem. Zároveň s tím, že přišel tady na to, přišel i k tomu, že to podtržení nemůže nikdy vlastně teďka jako úplně moc použít na webu, protože v momentě, kdyby ho musel vykreslovat 50krát na stránce, tak by to nebylo úplně plynulý a to si oni nemůžou dovolit. A takže vlastně se dostal k nějakým kompromisům. Měl tam velmi, velmi jako zajímavý náhled k tomu, jak pracují s tím, že se musí potýkat v tom, jako co je dokonalý a co je dobrý. A vlastně tam říkal, že bychom si neměli nějak tu cestu komplikovat tím, že neskončíme, dokud to není dokonalý, ale zároveň tím, že máme něco dobrýho, bychom neměli přestat pracovat na tom, aby to jednou dokonalý bylo, protože to je ten cíl. Tak, slíbený QR kód. Doporučuji, bohužel nějaký jeho slajdy jsem nenašel, on měl prezentaci kompletně nakódovanou, úplně neuvěřitelně, vlastně nakódoval si tam Finder v Macu, aby nám mohl ukázat, jak tam funguje nějaký drag and drop a nemusel vlastně skákat tam jako z toho počítače nikam jinam, tak si vlastně udělal kompletní GUI Macu jenom pro tu prezentaci. Další věc, která mě docela dost nadchla a hlavně její použití, celý to tam všude hodně znělo rychlost. Ten web musí být rychlý, weby se stávají trochu Američanama, jsou tlustší a tlustší, větší a větší. Yesenia Perez Cruz na to šla tím, že na začátku jakýkoliv práce nastaví performance budget. A vlastně vidím to jako skvělou cestu na to, jak vyjednávat s klientama, s produkťákama, s kýmkoliv, kdo do toho kecá, tak prostě říct, my máme na tu stránku takovýhle performance budget. To znamená, máme takovouhle velikost a potřebujeme ji vyrenderovat do tolika milisekund. A když vy tam chcete něco navíc, musíme něco ubrat, nebo musíme vymyslet, jak to udělat rychleji. Ale nemůžeme tam neustále přidávat další věci, protože už překračujeme náš performance budget. Takže si nastavte performance budget na cokoliv děláte, protože pak máte tu rychlost opravdu pod kontrolou. A ježišmarja. No, a tady zase slíbený QR kód. Jsou tady u toho i slidy. Slidy jsou super, ale občas je vidět, že bez toho speakera před nima nemají až takový význam. Nicméně většinou je tam hromada super zdrojů, který je opravdu dobrý si přečíst o tom tématu a i na Twitteru jsou zrovna lidi, který věřím, že má smysl i followovat jako zdroj informací. Dynamic Static Strategies bylo zase trošku o rychlosti a respektive o tom, jak vlastně používat generátory HTML na dělání webu a o tom, že nějaký dynamický obsah není vždy překážkou. I s tím, že děláte web staticky, tak se dá pracovat s dynamickým obsahem. Co mě nejvíc pobavilo nebo zaujalo, bylo to, že on vlastně má na webu vyhledávání. Vyhledávání funguje tak, že má kompletní obsah v nějakém JSONu, který vyhledá a prohledá JavaScriptem. A pokud uživatel nemá JavaScript, tak ho pošle rovnou do vyhledávání na Google, který prohledává tu samou stránku.
Pecka na tom je, že je to poměrně jednoduché udělat, jenom generujete šablonu, nemusíte se vlastně mazlit s žádným backendem. Vyřešil tam i komentáře, jak se dají dělat, jak se dají moderovat. A taky tam zmínil, že těch generátorů je v dnešní době opravdu hrozně moc. Takže tady bych jo, a tady je odpověď na to, jako, že tam nejde dělat úplně všechno. Tak mě se to líbí. Tady bych opravdu doporučoval projít ty slajdy, má tam ukázaný, jaký generátory, na co používá a má tam nějaký šikovný věci zmíněný, takže tam bych určitě doporučil se na to kouknout. Tohle bylo skvělý. Tohle byla přednáška o Unicode, který se jmenuje Pile of Poo. Unicode JavaScriptu je docela problém, protože jednu dobu jste mohli do jednoho tweetu vecpat pouze 70 piles of poo, kvůli tomu, že to vracelo délku jako dva znaky. Teďka už to mají vyřešený, chtěl jsem to ukázat na nich, ale bohužel. Nicméně poměrně hodně složitý a proto právě stojí za to se kouknout na jeho web, který se tomu hodně věnuje. Jo. Koukal jsem tam obecně okolo JavaScriptu, je to člověk, který toho ví docela dost a rozhodně stojí za to se kouknout, ať aspoň víte, co nemáte pořešený, protože to je vždycky dobrý vědět. Gary Leonidas tam všechny geeky a nerdy docela vyškolil, nemá s webem nic moc společného, je to profesor typografie na Univerzitě Readingu a mluvil převážně o tom, jak vlastně, jaký má vliv ta typografie na webu. A bylo to jako fakt složitý. Jo, byla to fantastická přednáška, ale já vám tady v bodech o ní nic jako moc neřeknu. Jo. A proto jsem zapomněl na QR kód zjevně. Já pak, jestli chcete, já vám tu přednášku pošlu, abyste mohli třeba ty linky jako si sosnout z té přednášky. Jo? Ale tohle bylo opravdu kdokoliv, kdo se zabývá použitelností webu, návrhem webu, jo? Tak určitě o tohle by měl mít zájem, protože, jak jsme se dozvěděli i v jiné přednášce, nějaký breakpointy a takovýhle věci, které se řeší v responsivním designu, by prostě měly vycházet z toho obsahu. Ten obsah většinou je psaný. To znamená, že by to mělo vycházet ne z toho, jak široký jsou který zařízení, ale například, jak velký máte text a kolik znaků chcete nechat na řádku. Aha. Peter Smart byl neuvěřitelně inspirativní. Opravdu trošku otevřel oči. Peter Smart mluvil o budoucnosti internetu a o tom, jak bude internet vypadat. Nemluvil ani tak o těch věcech, o kterých už teďka bereme jako lehce samozřejmý, ale mluvil o věcech, které se reálně dějou. Mluvil o výzkumu, který bude měnit odpor displeje, jak po něm táhnete prstem. Takže když si budete kupovat triko, tak si osaháte materiál. A jsou to věci, které se reálně dějou a reálně se zkoumají a za pár lety tady budeme mít. Mluvil i o tom, jak zvláštní fakt je, že ze všech těch věcí, do kterých můžeme ten internet nacpat, jsme jako první použili ledničku. A o tom, že v budoucnosti ten internet bude se všem a všechno to bude spolu komunikovat. Což souvisí i s tím, že vlastně už nyní se blížíme k tomu, že nebudeme muset používat hesla. Existuje například už teďka nějaký prototyp prstenu, který sleduje váš tep. Váš tep je unikátní pro každého člověka. A představte si to, že kamkoliv přijdete, tak to zařízení bude vědět o tom, že jste to vy. Přijdete k autu a to auto je samozřejmě připojený na internet, takže ví, že vy do něj vstupujete, vy ho chcete řídit. Přijdete k telefonu, ten ví, že ho držíte, vy přijdete na web a on si zjistí přes počítač, že jste přišli konkrétně vy. Celá ta jeho přednáška
byla neuvěřitelně inspirující. Zakončil to úplným sci-fi, a to tím, že internet nebude viditelný. Internet jako takovej je hromada jedniček a nul a my vlastně vnímáme ty zařízení, které nám ho zprostředkovávají. A tyhle zařízení můžou zmizet. Google už má čočky pro cukrovkáře, Microsoft a ještě nějaká jiná firma, kterou si bohužel nepamatuju, pracují na čočkách, které budou fungovat prostě jako projektor. Microsoft už zároveň má prototyp vlastně promítačky, která vám promítne klávesnici a vy si můžete promítnout na ruku a psát na ní. Takže se pracuje na věcech, kdy vlastně vy si ten internet, to prostředí, ve kterém ho uvidíte, budete moct udělat doslova kdekoliv. Budete se moct koukat ráno na zprávy ve sprchovém koutě, promítat si je na stěnu sprchového koutu. A nejlepší na tom je, že to opravdu není sci-fi, že se na tom opravdu pracuje a opravdu se platí lidi, kteří tohle zkoumají. Takže je to něco, co nás bude čekat za pár let. Tak no, tady k Petrovi Smartovi. Evidentně ví, o čem mluví. Velmi, velmi zajímavý. Jason Grigsby. Podle mě naťuknul věc, na kterou se hodně zapomíná. Protože Grigsby začal tím, že dřív se uvažovalo nad tím, že webová stránka má mít 640 pixelů, protože uživatel se na ní kouká na zařízení, který má 640 pixelů. Pak se to zvedalo zhruba k 1028 a v momentě, kdy jsme začali přemýšlet nad tím, že to bude 1280, tak přišel iPhone a trošku nám tohle uvažování rozbil, takže jsme věděli, že musíme udělat breakpoint na 320. Problém je celým tomhle uvažování, kdy my si myslíme, že uživatel na něčem na to bude koukat na nějakém zařízení. Co je docela zajímavý fakt, je, že my nemůžeme ověřit, jestli k zařízení je připojená klávesnice, nemůžeme ověřit, jestli zařízení má myš, nemůžeme ověřit, jestli zařízení je dotykový. Dokonce to zařízení to může měnit. Jsou nějaký Asusy, který jsou normální notebooky a vy z nich odpojíte displej a najednou máte dotykový zařízení. I kdybychom věděli, jak to vypadá, tak to přece nebudeme překreslovat v půlce. Měli by se o to postarat výrobci a to samozřejmě pro nás znamená používat více defaultních prvků na webu, aby jsme umožnili těm výrobcům usnadnit to používání. Jo, dokonce i ten iPad jako první nějaký masový tablet, tak v momentě, kdy byl vypuštěný, tak v té samé prezentaci bylo jasně řečeno, že se k němu používá klávesnice a mnoho lidí to dělá. To znamená, že to uvažování nad tím, že uživatel bude chtít něco, protože drží v ruce tohle, je jako velmi, velmi silně scestný a měli bychom si uvědomit, že my to nikdy nevíme. A na tohle téma tam naráželo více lidí, v jedné přednášce, kde byla agentura, která vytvořila Boston Globe. Zná někdo Boston Globe? Web Boston Globe? Jo? Je to něco, jako když chcete někomu říct, takhle má vypadat responsiv, tak ho pošlete sem, protože oni to mají fakt jako úžasný. Oni se drželi toho, co jim bylo řečeno. Oni se drželi těch standardů a poté, co to uvedli, najednou jim někdo poslal, hele, Boston Globe funguje krásně na Newtonu, což je vlastně první nějaký PDAčko, se tomu dřív říkalo, že to už si asi nepamatujeme úplně, od Apple. A oni to tam normálně perfektně zobrazili. A o tomhle to je, že to zvládneme zobrazit na té ledničce, nebo třeba v budoucnu, že se nám to nerozbije na tom sprchovém koutu, protože tam nevíme, jak si nakreslíme velký displej. Takže jako rozhodně doporučuji nějaký zájem tady o Jasona. Rozhodně je to člověk, který stojí za to se na něj nějak kouknout. Tak, bylo tam toho samozřejmě docela víc, ale já bych to jako jednak nestihnul říct, protože ta hodina, kterou ty lidi mluvili, byla často, jsem měl pocit, jako docela málo. A já rozhodně nejsem tak dobrý, abych jako mohl zastoupit to, co tam říkali oni. Takže spíš doporučuji opravdu jako stojí za to tam mít a když jsem se na to koukal zpětně, tak ono to ani není drahý. Když si vezmete, že za jeden den WebExpa zaplatíte 3 500 korun, tady když jdete jenom na tu konferenci, tak zaplatíte 7 za 2 dny.
jo, vlastně je to docela porovnatelný. Co bych na tom smashingu vypíchnul, je, že tam prostě nemáte víc venues. Že tam jdete, máte nalajnovaný jeden fantastický program. Protože já bych byl osobně naštvaný, kdybych si měl vybrat mezi dvouma přednáškama, které by tam byly, protože prostě chci vidět obě.